Tak jo. Točíš, jo? Takže lidi, přijeli jsme sem teďka s Adamem dodělat střechu. Je to porod to dělat ve dvou, ale myslím, že to půjde. A co bych rád řekl, že z toho, co tady vlastně dělal, moc videí není. Je tady pár videí, kde dostáváme rakovinu. Ty vole. Já bych to ale popsal, tak je to samozřejmě lepenkou. Je to lepenkou odizolovaný od země, aby tady nebyla vlhkost. A začali jsme zastřešovat, tam můžeš klidně ukázat. Tady tuhle jednu jsme sem teďka dotáhli s Adamem. A co bych tomu řekl víc? Jsme tady a zítra asi uvidíte, jak tady vrtám a dostávám rakovinu znova, protože jsem ty respirátory nechal doma. Ne, jsem si nějaký hadr lidi. Bezpečnost práce především. You will need to move quickly and you will need to move carefully. Do you understand your mission as I have described it? Yes. Takže tak. Tak jo, teď už by to vylepšilo jenom pivo a by se dál pracovat. Ale já proč to natáčím, kdyby to ruplo, jo, tak ať máme super záběr. Dobrý den, ahoj, pane tatínku Adama. Adam tady vrtá azbest, protože já nechci umřít sám. Ale má k tomu šátek, takže bezpečně úplně v pohodě. Já už jsem trošku jako dělníci v Černobylu. Už mě nebaví to vedro, takže jsem si sundal bezpečnostní prvky. Ale Adam se nezdává, takže tak. Jde mu to. Tak co, Adame, jak to feeluješ s rakovinou? Feeluju velice dobře. Já jsem byl totiž jednou voltrvat. A jsme tam. A je vevnitř. It's in. Oh my god, it's in. Co mi tam nevidět, vole, já tam dál nelezu, spadnul bych tady a zabil bych se. Ty vole, konečně do píči. Už jsme tady každý, aspoň jednou nám spadli štafle pod nohama. Je to je úplně to kamera, ale aspoň jsme vyzkoušeli, že nám drží jako celá stavba, tyjo. Můžeme si klidně po ní houpat tak skurvený opice, ale prostě drží to. Jsem si včera narazil nohu. Sletěl do dřeva, vole, do trámu. Kurva, leze tady hmyzu 3 prdele. Ale jako, je tady taky jako zasraný vedro. Ty vole, jsme skurveně mokrý, jak kdyby jsme ty vole vlezli do bazénu, nebo ty vole, kdyby jsme potkali Ryana Reynoldse, vole. Ale prostě ani jedno z toho se nestalo, vole. Je to fakt na hovno, vole. Je tady bazén. Je to fakt v prdeli. Bazén tady musíme asi v budoucnu někde postavit. A lidi, přišla dobrá zpráva. Dostaneme zelenou budku na Tatru. Takže nás čeká někdy tady na ní udělat místečko hezky vzadu za barákem. A budeme mít už 2 baráky. Jeden ještě tady není hotový. A ten druhý bude instantně hotový, ten stačí jenom položit. Druhý bude v pronájmu, takže lidi, jestli chcete, tak klidně si můžete pronajat. Hele, jak drahý by to tady mohlo být? Jako za kolik byste tady bydlel? To je jako na pronájem. No, tak litr měsíčně, vole. Tak musíme brát v potaz, že tady není voda, elektrika, plyn. Vlastně... Je to taková garáž. No. Bez světla. No, tak litra a půl, ty vole. Jako litra a půl, to bych nedal, ty vole. Dneska je drahá doba, to bych se poslal do píči. Jsem přemýšlel, tak 5 kilo, ty vole. Ne, litra a půl, dneska je drahá doba. Hledáme to prvně prostě na market za litra a půl a uvidíme, jak to půjde, když tak snížíme na litra. Kdyby to fakt nešlo, tak na to 5 kilo. Dobrý, takže za litra a půl měsíčně můžete tady bydlet v... Ty si pražský bezďák vydělá ty vole za den, kámo. To si vydělá víc, ten dělá 500 za hodinu, vole. No, tak vidíš. Shoutout naší nejvěrnější fanoušce. Naší nejvěrnější fanoušce Martě, který jde Adam zanedlouho na kalbu. Do důchoďáku. Její kolodečka bude huge, ale pozveme sem jenom toho nejvěrnějšího předplatitele z našeho OnlyFans, takže... Ten, kdo dá největší Ten, kdo dá jako největší donate, lidi. Donate, OnlyFans vám dám do popisku, jo? Sice se tam nedá ještě platit, takže když tak můj PayPal je
paypal.me/pošli mi cash, vole. Doslova, takhle. A jestli o to bude fakt velký zájem, tak vezmeme prvních 5 jako největších předplatitelů. Nejvěrnějších fanoušků. Taky, když nebudeme mít žádný předplatitelé, bereme jednoho z nejvěrnějších předplatitelů podcastu Zasni. Kdokoliv posílá nejvíc peněz na podcast Zasni. To je náš partnerský podcast. Ano, a podcast Zasni, pokud bych chtěl spolupráci, jsme jí naprosto otevřený. Je to tady náš podcast na spaní. Adam u toho vždycky usne už po jednom dílu. Já pak poslouchám 8 dílů, protože ten kreten to nevypne. Takže... Jo, jsou to fakt zábavní podcasty. Podcast Zasni, jestli chcete spolupráci, jsme ready. Shoutout. Třeba nějaký bonusové epizody a my to tady budeme propagovat, nebo můžeme se domluvit. Napíšeme vlastní fanfikce, jo. Takový ty youtuberský, vole. No a co jsi tam? Tady to jako prostříhávat lidi, jako taky jsem přemýšlel, hele, máme babička. Omlouvám se lidi, konec videa zatím. Jak tady to bude trik jak hovado, vole. Tak jo. Dané, musíš natahovat. Kámo, ti nejde mířit, vole. Tak to něčím toho sejmi. Nebo jazykem to slízni. To by taky šlo. Já nevím, jestli je jako špatný žrát azbest. Přesně. Je to jenom prach, vole, co by ti to mohlo udělat? Já vás zdravím u dnešního pracovního dne. Teďka oficiálně dáváme pauzu. Teď jsme přišli ze stavby a můžete vidět, jak jsme kurva spocený, ty vole. To je celý spocený. Actually jsme se tady hráli, vole, na Davida Gogginsa a dali jsme se studenou vodou jak čůráci. Protože je fakt skurvený vedro, že si to nedokážete ani představit. Normálně prostě vrtáte vrtačkou a spotí se vám ksik, že vám na to kape pot. A pot s azbestem úplně... It is your fantasy, just as long as To ladí, to se tak nalepí. To je fakt paráda, jako a... Pauzu nemáme proto, že my jsme třeba byli líní zmrdit, ale máme ji proto, že se nám vybila vrtačka. A co bych tomu řekl, no prostě... Druhá baterka se ještě nestihla nabít, protože byla skoro vybitá už předtím, takže... Teď tady čekáme, než se nabije aspoň jedna z nich, aby se mohli pokračovat, no. A je fakt skurvený vedro, jako. Lidi, teď se tady odjebali. Máme ten kretén. Píčenej. Ladí ven, vole. Je tam rozmrdaný jahovna. Tak vidíme, jak to kurva bude fungovat. Teďkon děláme další díry. Plníme další díry. A máme skoro hotovou celou střechu. Já jsem měl mravence pod tím. Počátkem. No. Budeme mít tohle. A pak půjdeme na oběd. A máme trošku krizi s brutama. Který asi budeme muset buď dokoupit, nebo zjistit, jestli tam ještě nějaký jsou. Takže buď uděláme tuhle desku a končíme, anebo tuhle desku a ještě doděláme střechy. Tak jo, budeme doufat, že nějaký vruty najdeme, ať to máme mít celý hotový už tu střechu. To by byla sakra paráda. Já tam asi budu muset dělat titulky, ty vole, přes ten šátek, vole. Asi jo. A u dalšího prostřihu tak zatím. Lidi, tak Adam tady dokončuje, děláme předposlední vrstvu desek. Do toho nám přišla bouřka jak kretén. Nám se to teda zatím jako úspěšně vyhýbá, máme tady jen popořávání a hromy a blesky. A zjistili jsme, že
ty šrouby, co tak prostě dotahujeme, se nám jako krásně pak povolujou. Tím, že přitáhneme tu druhou stranu. Takže všechno pak bude muset ten druhý člověk ještě dodělat, protože jeden z nás sleze a druhý se tady zamkne a bude na pospas osudu. A.k.a. tomu druhému, což takhle. A jinak už bude krásně hotovo. Teďka už je prakticky všude. Desky jsme se museli natahat, protože bychom se pak neměli jak dostat. Takže už je to jenom přeorganizováváme, přivrtáváme a jak vidíte, barák bude sucho jak kretén. Je tady výhled, parádní nebe, nádhera. Tak jo lidi, skoro jsme dodělali celou střechu, ale byli jsme nuceni to teď trochu přerušit, protože jaksi podmínky pro to teď úplně nejsou vhodné. Začíná jako celkem dost chcát, bouřka, můžete se klidně podívat tam na oblohu, je to krásně vidět na tom videu. To sice škoda, že jsme to dneska nestihli, tady se můžete podívat, jaký malý kousek nám sakra chybí. No plus tam ta vlastně celá není přidělená. No. Jsme tam asi někde vedle, to se můžeme rovnou teďka na video podívat. Hodina. Kam jsme dovrtali? No to je, počkej, to je vlastně pravda, to bych se rád podíval na to, jak... Tady je. Ale vypadá, že on bude přesně mezi nimi, hele. Jo. Ty tam vidět i ze spoda, ne? No, ze spoda moc... Jo, vidím to, no. Jo, hele. Adam zajel tady vrutem přesně mezi ty dvě, že ten se bude muset předělávat. To se nedá svítit. No a dneska teda máme tady hotový. Vypadá to takhle parádně. Tam širokou úhle. Vypadá to, že ani pod tím neprší, nikdy neprotejká zatím. A tak to ještě samozřejmě bude, protože jsou v tom očividně díry. Ale to je všechno, to se všechno bude řešit. Prostě skoro perfektní dům už, tyjo. Tak, jdem zbalit plachtu, zbalit věci, no. Tak tohle jedině kurva dokazuje, protože tady kurva neměli vejít, takže my jdeme domů a mějte se lidi. Tak jo lidi, je krásné počasí, my se byli nuceni to ještě sklidit, ale ještě druhý závěr videa. Včí jak píča, to můžete vidět všude. Počkej si na blesk, ty vole, do toho záběru. A my jsme kurva bozy. Už byl. Jaký dílej, ty vole. No to nevadí. Jsme kurva bozy lidi. Je tam. Tak jo. Takže lidi, tady je meteoradar, jo. Nebudu ukazovat přesně naší polohu, ale jsme zhruba ve středu, kdy se to vyplo. Pokračujeme, jsme zhruba někde ve středu tady té obrazovky. Někde takhle mezi Libochlicem a Roudnicí, jo. Teď jsme tady. Teď se přehnalo tohle, to byl náš únik. Teď jsme utekli domů. A teďka jako přemýšlíme, kdy pojedeme domů a vlastně jak daleko tady ten radar ukazuje, tak daleko pořád bude chcát kretén. Takže jsme pěkně v píči. Akorát iPhone počasí mi pořád ukazuje oblačno, takže jako asi relativně v pohodě. Jo lidi, tak jsme si dělali hezky večeři, ty vole. Dali jsme si hezky pivečko, rozhodli jsme se, že nakonec to ještě doděláme zítra. Prostě nenecháme tam ten kousíček, nenecháme. Že to zítra navrtáme a půjdeme do prdele. Předpoklad je, že to nezabere díl jak do 12, ale realita bude zase úplně jináčí. Je to tak? Tam už sám dělá další maso. Tady sežerem kilo 400 gramů. Nohy se mi hřejou od ohně a přijel na ně prší, takže se jim za ně chladí. Já jsem zase tady businessman, který si oplikám na tu Barcelonu, který jsou ukradený záchody. Je to fakt nechutný, hrozně to dopálí. Ale no to fakt kurva dobře, záviďte mi. Tak jo lidičky. Druhý den ráno, jsme tady na mokrý střeše. Co se může posrat, se posralo. Zatím se nám vybily obě baterky, máme asi tak 1,5 hodiny na to tady celý dodělat. A
Adam teďka vrtá. Co bych tomu řekl, no, jako... Já mezi tím tady kloužu. Líbí se mi, jak ta jako celá podlaha je vlastně, celá ta střecha je vlastně úplně jinak barevná, celý je to různě popraskaný, ale drží to, což je podle mě hlavní. Tohle je samozřejmě taky svatý grál. Já mám hezký záběry ze střechy. Aby se lidi podívali. A víc jakoby k tobě nahoru, takže tvoje pravá. Jo. Jo. A ty jsi tam byl jakože dobře, jenom prostě měl jsi ten vrut jako všichni. Lidi, takže teď jsem tady nahoře na střeše. Střecha je prakticky hotová. Chybí nám jeden spíčený šroub. A ten patří tam. A my ho nemáme. Takže jsem pro něj teďka vyslal Adama. S tím, že on mi ho dá. Já ho tam zavrtám. A potom jsme naprosto v píči, protože... Nebo já teda. Protože tady oficiálně už není cesta dolů. A já vím, že to vypadá jako výška, ale jsou pod tím prostě 2,5 metru dolů nějakých zastraných klacků na zlomení nohy. Takže jsem závislý na tom, že Adam přijde a někde mě bude chytat. Jenomže Adam je kripl. A já jsem kokot. Lidi, tady menší spoiler alert, jakoby slez jsem po žebříku. Takže bude to tady velmi náročný. Ale jsem fakt rád, jako vypadá to fakt famózně. Všem tady ten jeden šroub. Tak zatím. Tak jo lidi, tady můžete vidět, že děláme poslední šrouby. Všechny desky už jsou na svém místě. Lítá tady na mě azbest, to vůbec nevadí. Hlavní je, že střecha je téměř celá hotová. Si můžete kouknout, jak to vypadá hezky zevnitř. Tyhle. Na bandu 12letých teenagerů, já si myslím, že kurva dobrá práce. No, je to tak jako těsně na hraně, no. Je v tom? No, jako jo, pomalu vylejzá ven, ale no, i když počkej, no je trochu mimo, no. Je mimo, jo? Jo. Budeš to muset trochu nasměrovat níž, trochu níž. No, ale já si nevydám, ty vole. Tak ráčnou, počkej. Jo, zkus to ráčnou. Já jsem teď čekal tohle, jak ho otočit, vole. Tak jo, tohle je menší room tour našeho baráku, který jsem si koupil jakožto self-made businessman. Ty vole, překrásný baráček, ty vole, střecha úplně parádní nová, ty vole. Podlaha, ta je v rekonstrukci. Ty vole, prostě lidi, jak budete dělat tolik kurva kolik já, tak si taky budete moci jednou tohle dovolit, ty vole. No, self-made businessman. Jo lidi, konečně to máme hotový, všechno přivrtaný, všechno na svém místě tak, jak má být. Celá střecha krásně hotová, tyjo. Skoro můžeme se tady dneska v podstatě už nastěhovat, ale dneska už bydlíme tady. Je tady dost místností, takže jedna půjde asi do pronájmu. A jo, jestli chcete být naši spolubydlící, tak v pohodě. Paypal už jste slyšeli někde v polovině videa, tak zhruba. Když tak můj Paypal je paypal.me/pošli mi cash, vole. Takže peníze tam poslat, bereme nájem 1500. A jo, tak to je pro dnešní díl střechy všechno. A příště se uvidíme u podlahy. Na co čekáš? Na co čekáš? Na co čekám? Na co čekám?